Ahoj lidi, vítám vás znova ve hře Planet Nomad, další pokračování. Bude pokračovat vlastně tam, kde jsme minule skončili, já jsem tady akorát potom ještě chvíli kutal nějaké materiály, a který jsem dal tady vlastně do té čestky, nebo jo, do toho skladu. Takže jsem tady něco nakopal, něco jsem nechal kraftit. A dneska teda bychom měli si postavit nějaký auto, protože jsem základ je tady odevřít si všechny ty angramy, nebo aspoň většinu z nich, něco asi neodevřem, ale většinu z nich, a k tomu teda potřebujeme si zase vybudovat další zážitosti, tady nějaký ten medium rafinery, a k tomu potřebujeme vlastně tady ty platička číslo 2 a tady a tím platičkám potřebujeme kobalt. Kobalt tady není v blízkosti nikde, myslím si teda, tady v tom biomu asi nebude, takže musíme zkusit teda se tady takhle porozlídnout po okolí a najít nějaký jiný biom a nakutat nějaký materiály. Takže dneska bychom měli začít dělat to autíčko. Ještě jsem si říkal, že bych si mohl předtím udělat nějaký tadyhle slepší ty, takže něco už jsem si sem přendal, aspoň aby jsme měli trošku větší, že aby jsme se na tam vešlo do toho našeho inventáře, prostě toho víc. Takže já potřebuju, co jsem to říkal, potřebujeme tadyhle ty nějaký ty věci, to tady bych tady někde měl mít. Já saklamu půlku, pak tam myslím ještě tady to taky nebylo. Takže přidáme si tam takhle věci. Jo, 8, aha, tak to tam dáme všecko, já jsem si dělal půlku. Takže to takhle předne. Tady do toho se to bohužel musí přehazovat ručně, nefunguje tady ty konverory, teda jak tomu říkají, já tomu říkám transportní tubky, tady to nemá napojení, takže to musíme takhle ručně. Tak, vykraftíme si teda jednu zážitost, a co nám bude chybět? Elektronika a kompozity, to bych tady měl mít. Ještě někde, takže elektroniku mám tadyhle, kompozity, těch jsem půlku s altem. A ještě si vykraftíme teda. Takhle dvojí klikem, tady tu zážitost. A mohli bychom si vykraftit, to vypadá, že by nám to mělo i stačit na ten další. Takže si vykraftíme teda i ten multitool lepší. Tak. Takže počkáme, než se nám to vykraftí, a mezi tím teda bychom měli začít, koukám, že se nám začíná pršet. Já jak jsem tady kutal před chvílí, tak se strhla taková obrovská bouřka, ale máme tady střičku, že jsem na chvíli zkoval a odpočtu jsem si a bylo. Takže kde my to budeme stavět? To je tady, tu retadílko, to na to ještě nemáme ty engramy otevřený, ale nějaký to auto. Tady budeme skákat blbě, takže asi tady to je níž, takže si takhle zkusíme tadyhle. Takže dáme si tam tady ten začátek. Na to to vlastně postavíme. Ono jak to postavíme, tak si by se nám měly odevřít další tyhle zážitosti na ty auta. Takže takhle si to... My jsme takhle byli kousek dál, dobrý. Postavíme. Tak, vidíte, že se nám ty kokpity otevřely, takže si tam dáme nějaký celý tu čtyřku, 3x3, 2x, tak bude to. Tak, postavíme si kokpit takhle na to nahoru. Tak a nám vidíme, že nám chybí elektronika. Takže si takže musíme tady dát dělat elektroniku. No, takhle ne, takhle. Tak nějakých 10 minimálně, tady by nám to mělo teďko furt běžet. Určitě budeme potřebovat tera, máme. Platička, uvidíme. Máme si, ty se hodí furt, ať to tady běží. Tak, tak, podíváme se, jak jsme na tom tady. Zatím se nám teda nic, ono to nebude mít kam dát, ale koukám. Takže to takhle si to vezmu sem. Jo, a teď mi to nejde, jasný.
uvidíme, co bude křičet. Jasně, já tady mám dvakrát, jo, takže... No. Tak, teď bychom to tady teda někde měli mít už takhle. Tak stojeme k sobě. Tak odevřeme si klepíčkem vlastně a přehodíme si to sem. No, takže tady to by mělo, vidíte, přidávat, to bude mít víc životů, vydrží větší teplotu, že jo, takže, takže to určitě není špatný. Takže už by mi neměla být taková zima a další se nám tam dělá, takže ten... Tak, už se nám to vycraftilo, no, takže postavíme si kokpit. Tak, a uvidíte, že nás se tam toho spoustu odevřelo. Tak, my budeme určitě potřebovat teda nějaký tyhle ty desky. Budeme potřebovat péra, budeme, dáme si tam ty buginy. Dáme si buginu. A budeme tam potřebovat nějaký generátor. Nechá se to stavit z baterek, ale ty baterky se vybíjejí, takže to je tak vhodný, když bych nějaký kilometr přejížděl z jedné základy do druhé. Tak ty baterky jsou výborné, ale nám se to moc nehodí, protože tady to prostě se vybíjejí, moc dlouho nevydrží, jo, já nevím. A potom, když se vybíjou, tak je to všude. Tak já to tam takhle nějak postavím. Jasný. Ono to teda jedno, ale spíš takhle. Takhle bych to měl otočit. Jo. Ne, dáme to takhle. A pod to dáme potom teda nějaký sklady. Na pětku takhle si semhle dáme. Takhle nějaký kostičky jenom. Tak. A semhle si dáme, potom pochopitelně budeme vozit materiál. Takže takhle třeba cikcak. No, uvidíme, aby to nějak vypadalo. Tak, takhle. Vidíte, že tohle stavět velice dobře. Když máte na kraftínu teda. Tak, a teďko si sem teda dáme. Dáme si sem ty péra. Máme to až dopředu. Není vůbec žádný problém. Jo? Tady už mi nestačí. Jo, nesmím běhat moc daleko. Vidíte, takhle tady už nedosáhne ten... Tady ještě jo. Nevím, jak se to se jmenuje, prostě to posílání těch surovin na dálku. Tak. Surovin a komponentů. Tak postavíme si péra. Na to si pochopitelně dáme gumy. Kola. Tak. Ještě budeme potřebovat rozvaděč. Napadá. Čítám, že už... Teďko já potřebuji klid dál od toho a dobrý, povedlo se. Tak já musím takhle blíž. Tak a už mi chybí, jasně na gumy mi chybí ten fabrik. Já to jsem postavil. Tak už mi chybí i, jasně. Tak, co mi chybí? Kompozitní a fabrik, takže musíme si nechat kraftit. Takže musíme si udělat toto, dáme třeba 10. A potom mi tam chybilo tady to, dáme taky 10. Tak, koukneme se sem, jestli se nám vykraftil ten, ano. Tak další máme součástku našeho vybavení. Tak vidíte, už se mi tady odevřel další teda místa v inventáři.
teď už by to mělo, ale teď jsem hodně vedle, teď už by to mělo, helejte, i zase bych měl mít ještě výkonnější ten jetpack, pochopitelně, že vidíte, že si můžu lítat téměř bez omezení, jo. Tady tom, jo, když budete hrát tu obtížnost teda těžší, tak pochopitelně vám to tak dobře nepůjde. Co je toto tady? Nějaký dřevo? Dřevo budu potřebovat, takže... Když už jsem v tom... Tady to nevím, jestli něco dává taky... Tady to asi nedává nic, podazíme nějaký strom tady... To budu potřebovat do toho generátoru, že jo? Tak, tady máme ještě jednu kládu... Co máme tadyhle? Jo, to je ta kytka. Tady to myslím, že taky něco dává. Jo, taky bio, no. Biomasu. A tady to myslím dává biomasu a ještě to dává někdy i něco k jídlu. Jestli se nepletu, tak ne. Teď momentálně ne. Tak, biomasu máme. Tady ty kytky mám takový tušení, že dorostou znova. Ty stromy ne, ale ty kytky jo. Takže to tam můžeme hned čoupnout. Tak. Se nám to vykraftilo, vypadá to, že ano. Tak, máme kola. Ještě sem budu potřebovat rozvaděč a nějaký světlo, že jo. Takže, rozvaděč... Je tady. Takže rozvaděč si dáme semhle. Tak natáhneme si od tadyhle. Natáhneme si tam prout. Tak, ještě tady to musíme dodělat. Jo, mně chybí péra. Péro. Takže 10, to si uděláme. Tak, myslím, že tady máme ten multitool taky hotový už. Jasný, takže zase si ho takhle přendáme. Jo, vidíte, a to je dělo, to je dělo. Tak by měl být zase lepší, jo. Výkonnější. Tak, péra se nám udělají. A je postavený. Péra, jasný. Čekáme. Tak a teďko potom to musíme nastavit, pochopitelně. Koukám, jak jsem na tom s pitím. Jo, tadyhle vlastně je to pití, jídlo, životy. Jo, tady ještě jsem zapomněl minule říct, že tady máte takovej vlastně kompas, buzolu. A tady vám to ukazuje různý objekty v okolí, který vidíte. Tady to jsou nějaký nabouraný prostě nějaký, tam nějaký fragmenty prostě nějakých prostě autíček nebo něčeho, tady to jsou nějaký ufouní a pak je tam ještě obelisk, jo, ten obelisk by měl sloužit právě na nějaký ten transport. Takže uvidíme, to jsem ještě neskoušel, to opravdu nevím, jo, to je taky nový tady v té hře. Jinak tady přes M ještě máte vlastně tu mapu, vidíte, že ten nemá moc velký, opravdu, i když no. Jo, takže já jsem teďko tady, nejsem vlastně ani... Tady by potom měla být někde ta poušť, že jo? Kolem té rovníkové oblasti. A tady by měl být ten zimní biom, jo? Takže já když se podívám, takže to opravdu to nemám daleko. Myslím, že nějakých 4-5 kilometrů to mám. Vidíme, jo? Vidíme. Tak. Tak já to musím dodělat, to. Takže si uděláme poslední. Tak. Zase říká, že mám řízení, no přitom mám 55, nevím, proč to hlásí takhle brzo. Buchta. Takže teď si to můžeme napojit, tu elektriku. Takže dáme sem elektriku, do těch kol připojíme sem elektriku a sem elektriku. Tak, to bychom měli. Teď to musíme nastavit, aby se to správně otáčelo. Takže, takhle, hořejšek dopředu a tady to necháme jakoby na rychlost. A nebo to můžete dát jako, to T znamená jako na sílu a tuto je na rychlost. Otáčení dozadu dávat nebudeme,
Tak to samý tady. Otočíme a tady si to dáme takhle, jo. Aby jsme s tím mohli otáčet. Tak, to samý tady. Tak, takhle. Teď to máme dobře. Takže bychom připravení. Ještě by to chtělo nějaký světla tam dát. Vidíme si, jestli se nám odevřeli světla. Světla se nám neodevřeli. Jsou světla. To blbě vidět, já to nevidím. Tadyhle. Co na to potřebujeme? Vinč. Aha. Vinč. No tak si postavíme vinč. Takže mu tam dáme hned nějaký hák teda. Ten dáme dozadu, kdybychom to potřebovali nějak vytáhnout. Jo, tak si postavíme vinč. Tak, máme vinč. Odevřeli se nám světla. Takže dopředu si dáme světla. Tady ty jsou někam postavit. Taky by to šlo. No, takže si uděláme obojí. Dáme si obojí. Takže si dáme devítku. Takže si dáme, ten to nejde. Si dáme sem jedno. A nulu, to by mělo jít takhle semhle. Já to napřed ale asi už podříznu. Takže to spustíme na zem. Tak. Péra jsem zatím nenastavoval, uvidíme. Můžeme to zvednout trošku o jeden. Vidíme, že jsme dost nízko. Ono se to potom bude zhoupen, uvidíme. Tak, tohle to si můžeme postavit. Tyhle ty světla si můžeme dát takhle semhle. Tak. A nám něco chybí už. Sklo a elektronika. Tak. Takže si uděláme sklo a elektroniku. Tak. Zase to napojíme na elektriku. Necháme tam zatím teda ty spoj. Já myslím, že to asi to tam dávat nebudeme. 4 světla. Nepotřebujeme. Vidíte, že tady ta fyzika docela funguje dobře, že jak jsem, že ta váha, každý má nějakou váhu. Tak, rozsvítíme si. No, a myslím si, že jsme připraveni vyrazit. Uvidíme, jestli se nám to povedlo. Ono někdy to prostě blbne. Tady máme takový díry ošklivý, ale to uvidíme to. Já zase chci, že sem potom budeme dávat materiály, že jo. Jo. Tady vidíte, že mám tady vlastně 4, 5, jich uvidíme, možná, že ještě postavíme. Škoda, že jsou nějaký čtvercový jenom, nebo nějak to vymyslet jinak, aby bylo vlastně takhle narychlo. Tak, takže si takhle vlezeme do auta. A už nám to jede, výborně. Tady ten 3D pohled je hodně teda takový teďko blízký, já nevím, co to s tím udělali, dřív to bylo mnohem dál. Ono se to nechá někde nastavit. Zkusíme si to nastavit. Tady, že jo. Takže si dáme ten 3D pohled trošku dál. Za ten taky můžeme trošku. Uvidíme, no. To nepomohlo, ale trošku jo, no. Tak, vidíte, že tady máme jiný biom už. Začíná. Tak tady si můžeme hned teda začneme pěkně těžit. Tady máme silikon, karbon, a já bych potřeboval právě ten další materiál, ale zase škoda tady to nevyužít, jo. Zvířat tady moc nemáme, protože já jsem tam v tom nejlehčí obtížnosti, teda vám to těch zvířat dá málo. No. Můžeme se podívat takhle, co tu vlastně je. Zvířata žádný nevidím. No, pojedeme se takhle podívat okolo a uvidíme, no. Tak, tady z toho je taková, tady jsou plody na to, takže to otrháme. Tak. Takže můžeme to hned dát tady do skladu.
Všecko, nepošle to vozím sebou. Tak. To jak jsem rozbil, tak jsem postavil ty světla, pak se mi podle mě zbořil asi, tak se mi to tam objevilo. No, a jedeme dál. Ale ten pohled je takový hodně, hodně zkreslený už, no, takový širokouhlej. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí, teď se to tady chová trošku jinak, no, než se to chovalo. Nevím, jestli to ještě někde jinde se to nechá ovlivnit. Dáme to teda takhle na stůl. To vrátíme zpátky. Už je to lepší. Vždyť to bylo takový jako ze širokouhlý objektivu. Nebylo to hezký, jo, ten pohled. Takhle ono to stačí, že jo. Víte, že to auto celkem dobře zdolává nějaké zážitosti. Tak tady mi to připadá, že začíná jiný biom už. Ale materiály tady vypadají, že jsou stejný zatím. Tady nějaká tundra už taková jakoby. Jo, to tady máme, vidíte? A oni tady máme nějaké teda zvířátka, ale oni hlídají teda ten svůj, nevím co to je, kytka nějaká, taková speciální, a nedoporučuju teda aspoň z začátku, dokud nemáte nějaký, aspoň nějakou vzorovou zbraň, tak nedoporučuju moc to rozbíjet. Ježiš, to jsou zajímavý kameny, co to je toto? Jsem ještě neviděl. Vypadá dobře. Co z toho bude? Karbon, silikon, iron. Tam to všechno mám, to nepotřebuju. Já jich potřeba nějaký nové materiály. Jinak musíme si postavit. Musíme si. Ale když už jsem tady, jak to vytěžíme, materiály potřebujeme, ty se hodí. Mohl bych si tam dát vlastně baterku, máme. Ať nám to běží. Víte, že tady ta hra, vlastně ta příroda je tady teda zajímavá, mně se to hrozně líbí. Jo, je to takový opravdu... Je to takový jiný, no, než zase jiný hry, že jo, takže... Je to nějaká planeta cizí, takže to odpovídá. Co je toto tady? Kaktus, aha, to taky moc neznám. Většinou po těch kaktusech jsem někde čet, že bývá nějaký materiál. Ale... Já tady moc díry dělat nebudu, protože si tady vykopete díry a pak do ně spadnete tím autem, jo. Takže to je docela nevím. Teď už to teda trošku vylepšili. Dřív tady bylo hodně takových děr podezřelých. A mohli bychom se podívat tady nějakému tomu UFU. Uvidíme, co to je. Vidíte, že auto mi jede hrdle 50, takže to téměř nemá. Myslím, že maximální rychlost je tu 50. Ono potom už to začne brzdit. Takže pojedeme se podívat k UFU. Možná, že narazíme na nějaký jiný biom. Jo, už to tady vidím, helejte. Tak je, neře bych to neviděl, já už jsem to hrál jednou a víte, teď se tam načetly ty textury. Takže se podíváme, co tady máme. K čemu to vlastně je. Tady bývají nějaký materiály, jo. Tady to jsou teda... Víte, jak se to načetlo, jo? No, jak člověk jde rychle, tak to chvíli trvá, než se to načte. Toto teda nevím, co je. To jsou nějaký zprávy, no. Když na to klepnu pravým, mám přečíst, tak se mi tady objeví... Ne, nevím. Jo. Tady je nějaká zpráva. Vždycky moc neumím, takže něco o tom tady, kde jsme se ocetli a jasně, tady máme nějaký dataplet. No ale jsou tam nějaké materiály, že? Takže to určitě vzácné materiály, ale moc jich není. Jinak nevím, k čemu dál to je teda. Asi k ničemu. Tak to necháme být. Jej, tady, tak to je ten, tu, a už na nás útočí, jo, vidíte ho? Ale my jsme v autě, ale po, dřív to nešlo, ale bacha na to,
teď tím autem, to auto vám dokáže převrátit, takže já na ně neutočím teď ani autama. Jo, oni hlídají, tady je to jich, no, tady to. Tak, tady je nějaká roklina, takže bacha, bych tam nespadl. No a já myslím si, že pomalinku uděláme takový, no, teď jsem se tam zase. Občas teda se vám to auto může převrátit, takže, ale je tam teďko právě ten naviják a ten hák, takže se to nechá převrátit zpátky. No, takže já pomalinku takhle zase otočím. A pojedeme teda, zkusíme tadyhle trošičku vyzkoušet buginu ve větším terénu. Doufám, že někde neuvíznu. To by bylo trapas v přímém přenosu. A já jsem zkušený pilot, už mám něco odeždí, no, tady. Takže myslím si, že vím, co si můžu dovolit. A! Brzdit, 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 brzdit! Tady to si vemu, tady ty kameny jsou výborný. Ale jsme pořád v tom biomu stejným, takže pořád tady prostě ty materiály, ale toto se vyplatí. Vidíte, že tady ten už zase je lepší. Tak dáme si to takhle, tadle všecko do skladu. Tak, máme poslední baterku. Takže pojedeme asi k domovu. Musím se tady vymotat teda z tady z těch kopečků. Tak jinde jezdíte na zvířatech, jo? Tady se prostě jezdí... Tady se jezdí autíčkama, lítá letadlama, no. Jako slibujou, čet jsem o tom trošičku, ale nevím, jestli teda se to uskuteční. Tady jsou takovýhle hezký zvířátka. Ale zdání klamé, jsou to jedny z nejnebezpečnějších tvorů tady v té hře, jo, takže na to bylo hodně bacha, jsou hodně silný. Nejlepší jsou takový ty krávy, jak jsme viděli poprvně, ty se nechají celkem v pohodě zabít. A pak jsou tam teda ty, jak se nás utočil, po druhý takový ty, nevím co to je, ty hází i kameny, jo, takže na to bacha. Ale protože já mám tu nejlehčí obtížnost, tak pokud k ním se nepřiblížím moc blízko, tak by mi neměli teda, no vydá jsme doma, jo, a jsme doma, vidíte, že se mi zase ty stromy načetly na poslední chvíli. Takže tak, no, takže to máme jeden směr, jo, pak pojedeme na jiný směr a musíme prostě najít někde. Najít někde teda. Ty lepší materiály, no, takže pojedeme. Příště pojedeme na výpravu dál, já myslím, že to tady ukončím. Už natáčím nějakých 30 minut, takže vidíte, že takovýhle autíčko, viděli jste, jak jsem to, nic složitýho, nějaký sklady, nějaký reaktor a kolečka, jezdí to dobře, akorát, že ty textury někdy trvány se zase načtou, ale to je teda v pohodě. No. Takže se mějte hezky a děkuji vám za to sledování i za ty lajky, jo, díky tomu teda jsem si říkal, že to teda natočím. Dojdeme někam prostě, aby jsme si mohli postavit to letadlo a letět někam na severní pol. A ještě předtím teda uděláme tady pár výprav po těch, postavíme si tady nějaký radar. Já toho zatím nepotřebuju, protože já se orientuju podle tady toho, jo, to je vlastně ten přistávací modul, takže já jsem strefím podle tady toho přistávacího modulu. Co je tady nahoře, že jo? Jo, tak ten přistávací modul je tady. Blbý je, že i když objevíte tady ty zážitosti a i když ty vraky rozeberete, zničíte, tak vám to tady tuhleto furt zůstane. Ještě jsem nezjistil na to, jak to je odsaď jakoby zbrušit. Jestli to na té mapě, kdyby někdo věděl, tak mi napište v komentářích, protože mi to tady potom rozčule, že já potom nevím, kde jsem byl a kde jsem nebyl, jako jo. A jezdím tady jak blbec a už je to vybraný. No, je taky možný, že v těch letích, jak jsme tam našli to vzácný materiál, bylo by dobrý, kdyby se to tam objevilo zase znova, jo? Že byste to vybrali a ono třeba za druhý den by to tam bylo zase ty materiály. Jo? To by bylo dobrý, to bychom tam jezdili na loop, teda furt neustále. Tak já už jsem se loučil jednou, teď se rozluším teda po druhý. Takže se mějte hezky a čus.